Dobrý den, přátelé, Radim Kučera, vítám vás na mém YouTube kanále, který je zaměřený na investování do nemovitosti a všechno, co se děje na realitním trhu. Dneska vás vítám u videa, o které si spousta z vás říkalo, a je to video, které je v dnešní době víc než aktuální. Video s názvem Kde investovat do nemovitostí v roce 2021. Pojďme na to. To zmražení ale netrvalo nějak zásadně dlouho. První, čeho jsme si pravděpodobně všichli, například v Praze, stál v prosinci roku 2019. Rok 2020 byl na trhu nemovitostí naprosto šílená jízda nahoru a dolů. Začali jsme v celku pozitivně, někdy v lednu, v únoru to vypadalo, že rok 2020 bude trhat naprosté rekordy mezi tím, co jsme předtím kdy viděli na trzích. A pak to přišlo. Přišla pandemie koronaviru a všechno se zastavilo. Aspoň to tak zprvu vypadalo. Prakticky napříč celým světem lidé nevěděli, co mohou očekávat a jaký bude další vývoj trhu. Takže se trh malinko zbrzdil, taky jsme v prvních fázích nevěděli, jak moc nás virus může ovlivnit jako lidstvo a tím pádem se lidi moc nechtěli potkávat, nechodili na prohlídky, což vedlo k tomu, že se trh na chviličku zmrazil. To zmražení ale ve většině případů netrvalo nějak zásadně dlouho, ten trh se po asi 2 měsících rozběhl zpátky do původního tempa. Co ale zůstalo, byly důsledky první koronavirové vlny, které v některých místech přetrvávají až do dneška. Když se tedy podíváme na to, co se dělo napříč Českou republikou, tak ať už jste na začátku roku 2020 předpovídali růst nebo stagnaci nebo pokles, myslím si, že vždycky jste se někde trefili. To znamená, záleží na konkrétní lokalitě, na kterou se zaměříte, protože v každé lokalitě se letošní rok podepsal trošku jiným způsobem. A teď se podíváme na to, jak a kde. První, čeho jsme si pravděpodobně všimli všichni na začátku roku, byl prudký pokles nájemného v Praze. Nájemné v Praze bylo do velké míry ovlivňováno byty na Airbnb. Ne tak moc, jak by se mohlo na první pohled zdát, ale do jisté míry ano. Takže co se stalo v okamžiku, kdy státy začaly zavírat hranice, je, že spousta pronajímatelů na Airbnb jednorázově v jeden okamžik uvolnila svoje Airbnb byty k dlouhodobému nebo střednědobému pronájmu. Což se samozřejmě neobešlo bez toho, aby se vzájemně podrážila cena a tím pádem cena v některých případech spadla třeba až na 50% běžné tržní ceny. Pokud jste tedy situaci sledovali pečlivě, mohli jste narazit na inzeráty typu pronajmu útulný byt 2KK poblíž Staroměstského náměstí za 15 000 měsíčně, včetně energií, internetu a úklidových služeb. A přesně tohle to byl typický byt, který byl pronajímaný na Airbnb. Jak to vím? Protože součástí ceny byl i Netflix, konzumace v minibaru, který je součástí bytu. Kdo dává minibar do bytu? Ostatní města napříč Českou republikou nebyla zasažena tak markantně, nicméně určitě jsme si mohli všimnout jistého zbrždění někdy ze začátku roku a pronájmy i prodeje obecně trvaly o něco déle, než bylo obvyklé. S odstupem času vidíme, že ceny i v Praze, i v dalších městech se dostávají zpátky do původních kolejí a dostávají se tam, kde by měly být, ale i přesto jsme se nevyhnuli jistým fluktuacím v rámci toho trhu. Například v Praze stál v prosinci 2019 1 metr čtvereční bytu k pronájmu průměrně 352 korun měsíčně. Letos v prosinci to ale už bylo jenom 308 korun za metr čtvereční měsíčně, což znamená 12,5% meziroční pokles. V Českých Budějovicích byla situace plus minus na stejné úrovni. V Brně nájmy aspoň podle tohoto zdroje klesly přibližně o 6%, v Karlových Varech přibližně o 5%, v Hradci Králové vzrostly o necelých 6% a tak dále a tak dále. Napříč Českou republikou tedy vidíme různé trendy. Z mé zkušenosti tyhle ty ceny jsou plus minus přesné, protože typická studentská města jako Brno, Olomouc a Praha zažili mírný propad. Naproti tomu města, která nejsou tolik navázána na studenty a na firmy, tak se drželi plus minus na svém nebo rostly. Když už jsem na začátku ale nakousnul Prahu, určitě je potřeba dodat, že Praha není všude stejná. Samozřejmě ten vliv uvolněných Airbnb bytů byl v rámci Prahy na různých místech různý. Největší dopad měl tenhle ten Airbnb efekt na Praze 1 a Praze 2, logicky, protože tyhle ty místa jsou blízko památkám, jsou to turisticky oblíbené lokality
A z těchto těch lokalit máte nejlepší dostupnost do všech ostatních míst v rámci Prahy. To znamená, podíl bytů na Airbnb byl v těchto těch lokalitách o něco větší než v ostatních lokalitách, což se podepsalo na celkovém průměrném nájemném inkasovaném v rámci těchto těch lokalit. Naproti tomu ostatní lokality Prahy sice klesaly, ale neklesaly tak radikálně. Pokud se tady budeme dívat na investiční nemovitosti z hlediska cashflow, tak můžeme obecně říct, že investice do nemovitostí je určitě nevýhodnější letos než v loňském roce, protože obecně inkasované nájemné rostlo napříč Českou republikou pomaleji, než jakým tempem rostly ceny nemovitostí v daných lokalitách. Dalším z faktorů, který ale rozhodně ovlivňuje realitní trh, jsou úrokové sazby na hypotékách. Ty v roce 2020 hrály jednoznačně ve prospěch realitních investorů. Na začátku roku, někdy v březnu, jsme se pohybovali s průměrnou úrokovou sazbou v rámci České republiky někde na úrovni 2,44%. Postupně jsme sklesali na 2,3 a 2,2 v průběhu léta a ke konci roku už jsme se pohybovali někde okolo 2% PA. I kdybychom tedy vzali v úvahu jenom půlroční pokles úrokových sazeb z 2,44 na 2,07, který činil 0,37% bodu, a vzali v úvahu průměrný český byt, který společnost Deloitte ocenila na 65 400 korun za metr čtvereční, krát nějakých řekněme 40 metrů čtverečních, dostaneme se na celkovou cenu bytu 2 616 000 korun. A když budeme počítat 80% financování, znamená pokles 0,37% bodu na úrokové sazbě úsporu 7 743 korun ročně. Z pohledu financování tedy poměrně zásadně klesly náklady na kapitál a tím pádem se investice do nemovitostí stala o to zajímavější pro spoustu investorů. Ale investice do nemovitostí určitě není jenom cashflow. Naopak, v posledních letech má výrazně větší převahu pro spoustu investorů růst kapitálové hodnoty. A v tom jsme si v rámci roku 2020 opravdu užili jízdu na horské dráze. Mezi investorsky nejzajímavější města v rámci roku 2020 patřily bezesporu Kolín s meziročním nárůstem hodnoty nemovitostí přibližně o 38%, Chomutov, kde vyrostly nemovitosti o 32%, Ostrava, kde vyrostly průměrné nemovitosti o 34%, a následovaly další města Pardubice, Znojmo a spousta dalších. Prakticky jediná místa, kde jsme v rámci roku 2020 poklesli na hodnotě nemovitostí, byly Karlovy Vary a Praha 5. No a co dál? Jak se připravit na rok 2021? Obecně nemyslím si, že v nějaké lokalitě můžeme počítat s nárůstem hodnoty cen nemovitostí o víc než 30%, jako jsme tomu byli svědky letos. Myslím si, že budou existovat lokality, které budou dávat dál investiční smysl. Za mě mezi ně určitě patří Brno, Ostrava, Pardubice a další velká města. Trošičku opatrnější bych byl v rámci Prahy, té si myslím, že potrvá pár let, než se srovná na správnou úroveň. Ale myslím si, že všichni vnímáme potenciál, který Praha skýtá, a projevuje se to jednoznačně i na cenách nemovitostí. Bude zajímavé sledovat, jak se vyvine trh, když skončí podpora antivirus programu. Když spoustě firem za 2 měsíce v únoru 2021 skončí podpora a budou nuceni reagovat na situaci tržně, to znamená, budou buď to muset najít nějaký způsob podnikání, který bude aktuální situace umožňovat, anebo třeba zaměstnance propustit. Myslím si, že hlavně v následujících měsících se ukáže potenciál jednotlivých lokalit. To, jak silné mají zázemí, jak silnou mají infrastrukturu, kolik pracovních příležitostí nabízí a podobně. Hlavně tyto faktory si myslím, že by měly hrát velkou roli v rozhodovacím procesu o tom, kam investovat peníze v roce 2021. Určitě si myslím, že COVID se podepíše na našich výsledcích. Očekávám pokles cen v rámci komerčních nemovitostí, které ale v ten moment začnou nabízet velký potenciál. Kancelářské budovy se například v závislosti na lokalitě dají přebudovat na byty. Spousta firem si totiž najednou uvědomila, že nepotřebuje obrovská office centra, že nepotřebuje vlastní kancelář a že spousta lidí funguje velmi produktivně i z prostředí svých domovů. To znamená, že poptávka po kancelářských komplexech, zasedacích místnostech a podobných typech nemovitostí by mohla o něco poklesnout. Naopak skladovací a logistické areály by s růstem e-shopů mohly
poměrně výrazně začít růst na ceně. Z hotelových pokojů mohou vzniknout jednotlivé apartmány na pronájem, které se mohou pronajímat individuálně. A pronájem individuálních apartmánů zažívá pořád ještě poměrně silné období. I vzhledem k tomu, že spousta Čechů letos zvolila dovolenou v rámci České republiky. A co vnímám jako nejzásadnější faktor v rámci roku 2021, bude změna typu poptávky. Začali jsme ji evidovat už někdy ke konci roku 2020 a myslím si, že tenhle ten trend bude pokračovat i v rámci roku 2021, kdy s koncem roku nám ubylo koncových zákazníků, kteří chtěli kupovat nemovitosti pro sebe, na bydlení, a naproti tomu přibylo spousta lidí, kteří chtěli investovat do nemovitostí, zejména za cizí peníze. Typicky se jedná o klienty střední vyšší třídy, kteří mají naspořené nějaké vlastní prostředky, zbytek chtějí dofinancovat hypotečním úvěrem a koupit si investiční nemovitost, která jim bude dávat smysl a dlouhodobě vynášet peníze. A domnívám se, že právě tenhle ten typ poptávky bude určující pro to, kam se rok 2021 vyvine. Pokud nám totiž banky začnou zdražovat hypoteční úvěry, začnou se zvyšovat úrokové sazby, tak spousta lidí přijde o možnost koupit si investiční nemovitost, protože investiční nemovitosti jednoduše přestanou dávat smysl. A tahle ta poptávka se sníží, což by mohlo mírně zbrzdit růst na trhu nemovitostí. Obecně si ale myslím, že rok 2021 bude vesměs pozitivní i s ohledem na to, co se všechno děje na trzích, a že napříč Českou republikou vlastně ani tolik nezáleží na tom, kde právě investujete, ale hlavně na jak dlouho investujete. Pokud investujete v krátkodobém horizontu, lokalita je zcela zásadní, ale krátkodobé investice nám vláda s přechodem do nového roku mírně zkomplikovala, protože prodloužila daňový test při prodeji nemovitostí na 10 let, to znamená, pokud jste si investiční nemovitost koupili ještě v roce 2020 a chystáte se ji v brzké době prodávat, tak je výnos z ní po 5 letech osvobozený od daně z příjmu. Naproti tomu, jakákoliv nemovitost zakoupená od 1.1.2021 má daňový test prodloužený na 10 let, to znamená, že nemovitost musíte 10 let vlastnit a až poté bude výnos z ní osvobozený od daně z příjmu. A i když statisticky nebyl průměrný výnos z nájemních nemovitostí v roce 2020 nic moc, když jsme začínali na Praze 1 s výnosem někde okolo 2,3% PA a dostávali jsme se až k Chomutovu 10,5% PA, tak se bavíme pořád o tom, že v žádném z větších měst v rámci České republiky nenajdete výnosnost v průměru větší než je 6%, tak i přesto si myslím, že v dnešní době se pořád dají najít zajímavé kousky, dají se najít zajímavé nemovitosti, které vám vynesou výrazně víc než tolik, kolik ukazují statistiky. To by bylo z dnešního dílu všechno. Já vám moc děkuju za pozornost, jsem rád, že jste video dokoukali až do konce a pokud budete mít jakékoliv dotazy k danému tématu, určitě mi napište dolů do komentářů, snažím se na většinu komentářů odpovídat, nebo mi napište na Facebooku a budu se těšit u příštího videa. Mějte se hezky.